Takže dobrý večer, vážení přátelé, jsme rádi, že se vás tady sešlo tolik, že máte připravený kalhotky, které na nás budete házet, hlavně na Lukyho, tady máte nešťastně ženatej, chlapec náš, kudrnatej, čerstvě ostřelený. Takže moc děkuji, že jste přišli, máme takovou jamovou, my tady jamujeme, tady děláme jam, takže my si teďka sedneme a já vám pustím písničku, která se jmenuje Sekačka. Ona chviličku trvá, než to nastartuje, ale pak je to taková brda, že se z toho poserete. Takže já jdu pro tu sekačku, jo, pičo. Renuj. Ještě nehraju. Už hraju.